Pro tento test budete potřebovat tašku na zip, tyčinky do uší uvnitř zabezpečeného obalu, plastovou lahvičku obsahující malé množství tekutiny. Tato tekutina musí zůstat uvnitř lahvičky, bílou absorpční podložku, tašku na biologické riziko se stříbrným těsněním nahoře, bezpečnostní pečeť pro vratnou krabici s předplaceným štítkem pro posílání přes Royal Mail. Než začnete s testem, umyjte si ruce pořádně mýdlem a teplou vodou. Vysmrkejte se a vykašlete do kapesníku. Podívejte se do úst a najdete krční mandle. Jestli to provádíte na sobě, vemte si zrcadlo na pomoc. Když to provádíte na někom jiném, vemte si baterku na pomoc. Až najdete mandle, vemte si tyčinku a otřete vzorek obou mandlí 10 sekund. Pak použijte tu stejnou tyčinku a vložte si ji do nosu a otřete v každé dírce 10 sekund. Vyndejte tyčinku z nosu a vložte do lahvičky. Zlomte tu tyčinku na konci tak, aby se vešla do lahvičky a potom zavřete víkem. Nejprve vložte absorpční podložku do tašky na zip. Potom umístěte lahvičku vedle a utěsněte tašku. Vložte tašku na zip do biohazardní tašky a utěsněte stříbrným štítkem. Vložte biohazardní tašku do vratné krabice a potom zavřete. Nalepte bezpečnostní pečeť.